Ano. I kupoval, i rekonstruoval. Ne, my bydlíme ve svém, takže maximálně třeba o rekonstrukci koupelny nebo něčeho jako už ve stávajícím bydlení. Asi nějakou kombinaci vlastních zdrojů, hypotéka, úvěr. Hypotéka. Spíše úvěr ze stavebního spoření. Hypotéky. Stavební spoření, co mi spořili rodiče, tak... Nejradši bych sám s pomocí známých. Částečně sám a částečně pomocí firmy. Spíš můj manžel. A nejspíš já. Já si myslím, že s partnerem jsme na to jako docela se shodneme v tomhle. Tak to budu určitě já. Takže teď by to bylo asi dohodou. Potřeba, nepotřeba, můžem, nemůžem. Co to bude a tak. Tak jednak, co člověk uvidí někde jinde, buď u známých přátel, nebo třeba, já nevím, i v cizině, v hotelu, nebo něco takového, co mu vyhovuje, co se mu líbí. Na internetu, mezi kamarádama, v časopisy. Tak mě to docela baví, takže hodně koukám na internet, IKEA, že jo, to dneska je hodně trendy.